Jo, a já si teda tady vydám na čas, se budu koukat na časomíru, ale když tak ty mě budeš, jako říkat. Já ti ve tři čtvrtě na sedm ti řeknu, že začne hodiny skončit. Tak dobrý večer, děkuji, že jste se opět dostavili. Jako obvykle požádáme o příspěvek 20 korun, kdo můžete postradat, tak tamhle se povaluje taková miska na příspěvky a dneska, myslím, nemám žádné organizační sdělení, akorát upozorňuji, že v létě budeme trošičku muset přesouvat jak na přednášky, tak na posezení po přednáškách, protože celé dva měsíce budou uzavřené krásné ztráty kvůli rekonstrukci, takže budeme putovat po jiných restauračních zařízeních, už máme jedno na první měsíc zajištěný. A dávám to už vědět v e-mailech, ale kdyby snad někomu nechodili, tak to ještě říkám. A na přelomu července a srpna bude dva pátky zavřená tady Národní knihovna, takže pokusíme se taky zajistit nějaké náhradní umístění a přednášejícího, který uřve i restaurační zařízení, takže abyste nepřišli. Předpokládám Martina Zemana a Michala Marčiševského, že se mi podaří kesa, takže bude fyzika někde v hospodě opět. Tak už jsme to dlouho takhle neměli. A dneska teda tady vítám pana doktora Martina Žáčka, který je z fakulty elektrotechnický z ČVUT, kterou vystudoval, kde nadále působí jako pedagog a věnuje se matematice a fyzice především. A dneska bude hovořit o statistice, statisticích mýtech a klamech. A já mu děkuju, že se mezi nás dorazil a předávám slovo. Tak dámy a pánové, přeju krásné odpoledne. Statistika je takové slovo, které všichni známe, je skloňováno ve všech pádech, je známo ze školy, je známo z médií a tak jako ze života, ale existují na tu statistiku různé pohledy, různě do hloubky, různě do šířky. Některé souvislosti, které si možná neuvědomujeme, tak dneska se pokusím trochu naznačit. Bude to hlavně o těch mýtech a klamech a nejenom. Tady takové, protože je takové módní proti dneska dávat jako varování a varování asi bude všude, tak tahle ta přednáška vás bude inspirovat ke kritickému myšlení, což ale používat jenom na vlastní nebezpečí a v adekvátních situacích. Z jedné knížky jsem tady vybral zajímavou epizodu. Proč nám jedeme ta lišta? Kterou neumím zmizet, ale je to z knížky Landau-Rumer, co je teorie relativity. Je to evidentně na koncertě, kde na výrok opěrní pěvkyně pro ty, co jsou daleko a nepřečtou to. Snažil jsem se ty slajdy upravit, že tady ten obdélníček je malinký, tak jsem všechno zvětšoval, až jak to jde. A tohle jsem taky zvětšil, až jak to jde. Takže paní zpívá měsíčku na nebi vysokém, světlo tvé daleko vidí. Tamhle ten brýlatý pán, neurčíte-li madam další podrobnosti a souřadnice svého stanoviště, pak vaše pozorování nemá ovšem smyslu. Jo, a tam dětičky se tam jako velice baví. V teorii relativity je úplně adekvátní, pán má pravdu. Paní neurčila, k čemu se její výrok vztahuje, tak to je. To je tak jako na úvod. Tohle jsem ještě neměl promítnout, ale původně jsem si připravoval přednášku v prostředí, já to ještě vrátím, v prostředí, já neumím ovládat počítač, když je ta klávesnice zrcadlově. Původně asi před 3 lety jsem tady tu přednášku měl někde, kde bylo zvykem provádět experimenty. Asi znáte takový experiment, že házíte tyčky na rovnoběžné linky a ty tyčky mají stejnou délku, jakou má vzdálenost těch linek. Zajímavé je sledovat ten poměr těch tyček, které ty linky překříží a které je nepřekříží. Ví někdo, jaký to je poměr nebo jaká tam je zajímavost? Tam se objeví číslo pi, což je prezent v nějaké teda kombinaci, což je, já jsem, jako když jsem to slyšel poprvé, tak mi to prezentovali jako záhadu a dokonce to jsem byl nějaké školní dítko a dokonce mi říkali, že to je záhada,
kde nikdo neví, proč to tak je, jo, ale když to něčím vynásobíte, vydělíte, tak vám vyjde číslo pí a vlastně házíte na to takovéhle tyčky. Já jsem tady vyrobil nějaké barevné, abyste to dobře počítalo. Takhle na to hodíte a spočítáte počet překřížených, počet nepřekřížených. Znáte ten experiment? Tak to je možná dobře. Já k tomu řeknu malinkatou teorii. Záhada to není. Teorii nemusíte sledovat tak podrobně, ale dá se říct, že těch linek, pojďme si to rozebrat teoreticky, jaké mohou nastat situace. Ta tyčka spadne do nějaké vzdálenosti od té linky, takhle to mám svisle, takže vpravo jsou dvě linky a vezmeme si střed tyčky a vzdálenost od nejbližší ty linky označíme x. Je to periodické, takže stačí vzít jenom jednu periodu. Když nebudeme házet mimo ten papír, tak ta tyčka se vždycky trefí někam mezi dvě linky a pak podle otočení tu linku buď překříží nebo nepřekříží. A ten okamžik mezi tím, kdy ta tyčka linku překříží a nepřekříží, tak je tam přesně stanovený, je to tenhle ten U. Když bude to X, ta vzdálenost k tyčce, polovina délky tyčky a ten úhel přesně v tomhle poměru, že to vytvoří trojúhelník, tak ten úhel je dán tady tím vztahem, jo, kosinus je podíl té přilehlé strany ku odvěsně a z toho můžeme třeba vyjádřit x a pak můžeme zkoumat prostor všech možných stavů, všech vzdáleností, tak já jsem tady vybral tu linku od minus L půl do L půl, protože L je délka tyčky, zároveň vzdálenost těch linek a úhel můžeme si vybrat od nuly do 2π, ale vlastně od 0 do π, protože ta tyčka je symetrická a to otočení o úhel větší než 180 stupňů, to je ekvivalentní, takže byla by to další buňka v těch možných stavech, takže my vybereme jenom jednu část. No a teďka tady ten vztah x rovná se L půl kosinus alfa, tak je vymezen tady tou červenou čárou. A pokud ten úhel bude menší, tak se linka protne, pokud bude větší, tak se neprotne. Jo. Já to zkrátka zkrátím, pravděpodobnost poměru jakéhokoliv jevu, kdy tyčka nějak spadne na papír, což je jedna, to nastane vždycky, k tomu případu, kdy překříží, je poměr tady těch dvou ploch, plocha vymezená touhle křivkou. Stačí samozřejmě vzít jenom čtvrtinu a vezmeme plochu pod křivkou, lomeno celou plochu obdélníka. Když tam dosadíte, tak výpočet je jednoduchý a vyjde nám 2 lomeno pí. Jo, takže to pí tam se vyskytne. Pak můžeme udělat spoustu pokusů. Ty poměry ploch nám nahradí četnosti. V čitateli bude četnost překřížení, ve jmenovateli bude počet hodů. A když to převrátíme a vynásobíme dvěma, tak nám vyjde to pí. Protože nemůžeme, ale je to iracionální číslo. Vy, co jste byli na mé nedávné přednášce o zlatém řezu, tak víte, že iracionální čísla můžeme nahradit posloupností celých čísel, které tvoří koeficienty v řetězových zlomcích. A my, když ten nekonečný řetězový zlomek někde uřízneme a převedeme ten zlomek na jednoduchý zlomek, tak aproximujeme racionální číslo jednoduchým, iracionální číslo racionálním zlomkem. První nalezenou aproximaci jsem tady našel 7/11. Chyba je docela malá, 0,4%, takže docela dostačující. Další zlomek, ale už se mi nehodil, mě dalo docela práci vyrobit 11 tyček takhle, a nechtěl bych vyrábět 344 tyček a zkoumat, jestli když je vrhnu na tu plochu a počítat to, jo, tak zjistit, jestli se to blíží 219. Tak ten experiment provedeme
a pak si ho můžete všichni zkusit. Takže já tady, abyste to vy aspoň v prvních několika řadách viděli, mám tady papír, krabičku, takhle to tam vrhnu. Můžete si vymýšlet metodiku, třeba tady jedna tyčka spadla mimo, jo, takže ji tam hodíme znova. Můžete si vymýšlet metodiku, jestli vadí, jak to hodím, jestli vadí, jak je to šikmo nebo vodorovně, nebo jestli to tam musím házet po jednom, nebo jestli interakce tyček vadí, jo, tak ale tím se nebudu zabývat, tak překřížení 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Teď to vypadá jako sfalšovaný, jo, vyšlo mě přesně to číslo. Takže já vám to tady pošlu, tady ta krabička je, ještě si můžete rozmyslet, jestli to tam budete házet, pravděpodobně to nedojde do druhé a další řady už v plném počtu 11 tyček, ale mám tady ještě náhradní tyčky, dělal jsem to se špagetama, tak jsem kupoval špagety. Minule jsem kupoval zase ananás a počítali jsme spirály, jestli ty tři spirály na ananas jsou Fibonacciho čísla. Tak já to tady pošlu. Tady to pošlu s tou krabičkou, můžete tam vyhodit z té krabičky, nebo to můžete začást. Na té židli asi by to šlo jedině udělat. Tak to je takový jenom úvod. Takovéhle experimenty se skutečně dělají a jsou i třeba numerické metody v matematice na tom založené. Tak. A zmizela ta dolní lišta, takže to byla nějaká chyba. Ale tam ještě to neumí zase posouvat, tak já to budu dělat mezerníkem. Já si zase sednu, takhle stoupnu sem. Tak, tady to už možná moc jako neuvidíte tím, že obrázek je malý, ale volně bych chtěl říct úvod, tak jako představit tu statistiku s různými směry. Co je to statistika? Tak asi budete souhlasit, je to obor matematiky. Někdo řekne, že je to vědecká metoda či nástroj. Jo, ještě jsem zapomněl, kdo četl anotaci, tak ta kniha Solomona Markuse skutečně existuje. Není vhodná pro první čtení, ale jmenuje se Matematická analýza čtená po druhé, takže to mě inspirovalo na statistiku. Já vám ji tady pošlu, abyste věděli, že existuje. Je velmi nevhodná pro někoho, kdo matematickou analýzu ještě neměl, ale naopak je velmi vhodná pro studenty, co už to absolvovali a co chtějí přijít na nějaké souvislosti, tak se na to můžete podívat. Je to napůl beletrie, napůl matematika. Tak já to tady pošlu, že Petr to zná určitě. Takže druhá věc, že to je vědecká metoda či nástroj, takhle to obvykle říkají vědečtí pracovníci, technici, ale i volní uživatelé matematiky, kde to není jejich hlavní obor, ale což si úplně asi neuvědomíme, tak je to jakýsi vědomý i nevědomý způsob vyhodnocování podmínek, které k nám přicházejí z našeho okolí a my na ně reagujeme a nějak jako jednáme. Když se zamyslíte z určitého pohledu, tak vlastně my se chováme do jisté míry statisticky. Jo. Tady taková inspirace, já na to nemůžu kliknout, protože patrně nejsem online, ale můžete hádat, co vám teďka pustím. Nevím, jak to ten zvuk ozvučí, ale sledujte, poslouchejte text. Tak vám to stačí. Tak to podstatné tam bylo řečeno. Je pravda, že slunce vyjde každé ráno, že to je statisticky dokázáno. To bychom teď mohli o tom povídat, ale po několika slajdech
nějaký pohled na to bude, nějaký pohled na to získáme. Jinak samozřejmě rád takhle dělám reklamu Zdeňku Svěrákovi, Cimrmanovcům a tak, protože víc se mi líbí jako pohled na Čechy z hlediska Cimrmanů, než jako z hlediska Švejka, takže to paradigma Švejka tím bylo trochu jako opraveno, ale i se mi líbí tam ten vztah jako k vědě a v technice a tak podobně. Jak ale se díváme na statistiku? No, oni tam provádějí ten experiment, takže určitě. Já ho vemu potom do kavárny, takže to je... No, tak, samozřejmě veřejnost nahlíží na statiku, na statistiku přes různé výzkumy politické, sociologické a tak. A uvědomuje si, nebo je to hodně rozšířený názor, že to je spíš nástroj pro manipulaci a podvody a ty výroky o statistice jsou známy. Jo, věřím jenom statistice, kterou jsem si sám sfalšoval a podobně. Takže podíváme se na ty důkazy, podíváme se i na ty metody, jak se co dá falšovat a na co si musíme dávat pozor. Knihy Parkinsonovy zákony, Williamsův a Hollandův zákon. Když shromáždíte dostatek údajů, můžete vše dokázat statisticky. Jo. Tak. Statistiku můžeme používat odborně, systematicky, vědomně. To znamená, že zpracováváme nějaká data a děláme na nich výpočty. Ale, jak bylo řečeno, nás ovlivňuje více, než si to uvědomujeme. Podívejte se, že to jsou, že vlastně takové ty děje, které bereme jako úplně automaticky, tak je bereme jako automaticky, protože jsme si na ně zvykli, protože tady byli vždycky, protože se vyskytovali v prostředí, kde jsme třeba vyrostli, anebo jsme se pak něčím začali zabývat. Vysledovali jsme tam jevy, které jsou s tím spojené a ty jsme prostě vzali jako dané. Jo, a když si uvědomíte, tak v podstatě tím děláme vědomně nebo často v životě podvědomně nějaké statistické zpracování. Já jsem tady napsal příklady střídání dne a noci, ročních období a tak. Mně jako dítěti bylo strašně divné, že existují, když jsem se to poprvé dozvěděl, že existují na země kouli místa, kde se nestřídá roční období, jo, nebo kde třeba nepadá sníh a tak. Jo. A prostě jsem... se to nevede představit, protože jsem to v životě nezažil. Taky se to týká metody pokus omyl. Neumíme nějakou věc teoreticky analyzovat, nerozumíme ji, ale tak uděláme hodně pokusů. Jo, a pak se všímáme těm, které budou zdařilejší a které vycházejí tak, jak my třeba potřebujeme. V knížce nějakého ekonoma jsem psal, že jsou, teda jsem četl, že jsou známý britský ekonom Tim Harford psal jednou takový blog, že jsou dva přístupy řešení inženýrského problému. On to měl konkrétně nějaká tryska na tažení drátů a tam může mít nějaký přesně optimální tvar, jak ho vyrobit. A teď je jedna možnost, sednou si na to teoretičtí vědci a sestaví rovnice, sestaví rovnice, které popisují tlak v té trysce, teplotu, budou to simulovat na počítači a pak jim vyjde jedna tryska. Jo. A druhá možnost je, že firma si zadá vyrobit třeba 20 trysek, každá bude mít trošičku jiný tvar, trošičku jiný materiál a ty potom vyzkouší. Jo. Z těch vybere tu nejlepší a zase z ní udělá třeba 10 nějakých malých trošku jiných variant a takhle se třeba dobere, někdy se může dobrat i jako levněji k tomu výsledku. Můžeme si taky uvědomit, že biologie vlastně tenhle ten postup taky preferuje. Jo, tak, důležitou věc je to, co jsem tady dal do rámečku, že tohle to provádíme, aniž bychom nutně museli rozumět příčinám. Jo. Té biologické evoluce taky tomu svému výsledku nerozumí.
Jo, ale děje se to podle nějakých mechanismů a v podstatě taky na statistice. To všechno můžeme provádět. Dobře, teď je otázka, co to je dobře, jo, vhodně, efektivně, účelně, nebo také různě pošetilé a takže se to obrací proti nám i proti ostatním a není to třeba ku prospěchu. Takový biologický pohled, tenhle ten obrázek jsem vzal z Wikipedie, protože se krásně tady zobrazí prostorový obrázek. V podstatě, když se na to podíváte z hlediska fyziologie, tak ty podněty, které nám poskytuje okolí, tak nějak zpracováváme část vědomě, část podvědomě. Ty části, které zpracováváme podvědomě, tak jsou vývojově starší a týkají se i zvířat a my jim vlastně nemusíme rozumět, ale třeba se spálíme a naučíme se, že když má něco takovýhle jako tvar nebo takhle se chová, tak se můžeme spálit a pak na to třeba zapomeneme, ale ono se to někam uloží a příště, když se dostaneme do té situace, tak to použijeme. A my vlastně si nahromadíme mnoho takových dat a ty nějak podvědomě zpracujeme, je to citová paměť. Prý tam spolupracuje hypokampus a amygdala a ještě ještě je to mnohem složitější. Tady je naznačen ten hypokampus, kde asi je sídlí uvnitř mozku v limbickém systému. Na rozdíl od mozkové kůry vyhodnocuje podněty rychle, ale zase nepřesně. A mělo to různý účel. Zvířeti to třeba mohlo zachránit život, protože něco na něj vyskočilo a než to zvíře vyhodnotilo, jestli to je nebezpečné nebo bezpečné, tak lepší nápad byl utéct za každých okolností, ale hlavně rychle. Jo, a na vyhodnocování si pak nechat čas nějakého bezpečného úkrytu. Říká se, že první paměť patrně měli, nevím, co to bylo za živočichy, ale patrně byla čichová paměť, když se zvíře učilo zpracovávat potravu, tak si muselo zapamatovat, z jaké potravy mu bylo špatně, jestli se to ještě takhle dalo nazývat a z jaké ne. Jo, a pak se to vyvinulo. Ta paměť je důležitá, to uvidíme. Bez té paměti není statistika, to uvidíme dále. Jeden pohled je takovýhle pohled systémový. Systémová analýza se zabývá takovými obdélníčky, do kterých vstupují nějaké vstupy a na to nějak reagují a mají odezvu. Důležitá je tahle ta paměť a my můžeme na to nahlížet tak, že součinnosti vstupních signálů, jejich porozumění a ukládání si předchozích dat se ten systém učí lepší odezvy na vstupní data. Jo, takže je to asi nejjednodušší systémový, nebo ne systémový diagram, tohle není systémový diagram z informatiky, ale nejjednodušší jako diagram, jak funguje systém, musí mít paměť. Jo. Tak pojďme dál. Tady to je, to jsem našel na internetu úplně nejjednodušší variantu Monte Carlo algoritmu, takovou úsměvnou. Ty barvy nejsou vhodné na prezentaci, ale tady je is life good a rozděluje se to na ano, ne. Jo, ano, tak to končí jako good a konec. Jo, když ne, tak něco změň a zpátky. Jo. Opravdu takhle Monte Carlo algoritmy fungují, simulují se takhle látky třeba v termodynamice. Nejznámější je třeba Metropolisův algoritmus, a v podstatě funguje úplně stejně. Je nějaké kritérium. Funguje tak, že máme nějakou atomovou nebo molekulární dynamiku, simulujeme část látky, ale my známe vlastnosti těch molekul. A ten Metropolisův algoritmus, je to v podstatě jeden tady z těch Monte Carlo algoritmů, tak on umožňuje, i když si špatně zvolíme podmínky na začátku,
Tak ale když zvolíme dobře ty principy, jakými silami ty molekuly na sebe působí a jaké mají mechanické vlastnosti, můžeme tam dát i nějaké další vlastnosti chemické nebo nějaké interakce vzájemné. A oni z toho vyjdou někdy docela důležitá data typu třeba bod tání, bod varu, hustota a podobně. Takže je to užitečné. Takže statistika ve vědě se běžně používá. Tak, tady to je takový vtip, proč tu statistiku používáme ve vědě. Teď jsme přešli volně do vědy. Biologický objekt. To je jenom začátek. Tak ve fyzice si často připravujeme experimenty tak, aby všechno, co tam nechceme, jsme dostali pryč. Ono to obvykle nejde, ale buď se o to snažíme experimentálně, nebo to tak aspoň simulujeme a snažíme se tomu přiblížit. Takže všechno nepodstatné dáme pryč a zabýváme se jenom tím podstatným, pokud možno, abychom nejradši bychom zkoumali třeba jednu jedinou elementární částici. Jo, a pokud možno tam neměli ani měřící přístroj, který ji ovlivňuje, což ale nejde. Tak tohle to je kráva, ale protože kráva je moc složitý objekt, tak předpokládáme, že je kulatá a že má konstantní hustotu, jo, že je úplně homogenní vevnitř. Tak ale teď to nestačí, vadí gravitace, takže představíme si, že to je bez gravitace. A teď tam ještě něco vadí, myslím, že vzduch. Jo, takže umístíme ji do vákua, abychom, aby nám nevadily nějaké vnější vlivy a máme jednotné vnější vlivy. A teď už to takhle končí. Kráva si myslí, nemůžu dýchat a pod tím je poznámka. Neumím to přeložit, aby to tak znělo, bastard, theoretical physicist. Jo, a jak jenom můžete v noci po tomhle spát, něco takového. Jo. Závěr je takový, ne vždycky můžeme provádět kontrolované experimenty připravené za libovolných podmínek. Brání vám tomu různé etické důvody, nebo prostě nemůžeme testovat léky na jednovaječných dvojčatech, ještě když si to nepřejí a když nejsou nemocní, tak ostatní lidi jsou naprosto různí, i vlastně ti jednovaječní dvojčata, protože sice mají stejnou genetickou informaci, ale jako jejich jako historie od narození nebo od početí byla jiná, takže nemusí být úplně totožné. Destruktivní experimenty taky nelze provádět, jo, i když v historii se někdy prováděli, ale zpravidla to bylo ilegální. A nebo musíme si počkat na náhodu, až to nastane. Jo. Tak. Mně se líbí takové ty knížky od Františka Koukolíka o mozku, kdy se sbíral různé druhy poškození mozku. Jo. Nějaký dělník, co pracoval u soustruhu, tak tam z nějakého stroje vylítla tyč a prolítla mu hlavou a on to ale přežil, zachránili ho a pak je pro medicínu, pro člověka je to průšvih, ale pro medicínu je docela zajímavé, protože může zkoumat, co se třeba, jak se bude chovat člověk, třeba když mu chybí čelní mozkový lalok a tak. Jo, takže o tom František Koukolík psal celou knížku. Tak, ale lze se s tím poradit, pomůže statistika. Jak nám pomůže? Pomůže nám při kontrolovaných experimentech. Harvardův zákon, ten je dobře známý, při pečlivě regulovaných hodnotách tlaku, teploty, objemu, vlhkosti a dalších adekvátních veličin se každý živý organismus chová tak, jak se mu právě zachce. Takže to je motivace pro kontrolované studie. Vymyšlený příklad, ale asi se to děje. Lidový léčitel řekne, 15 z 20 pacientů jsem vyléčil třeba na rakovinu nebo na něco jiného. 15-20, je to hodně nebo je to málo? Jo. Dá se to hodně, protože je to třeba víc než 10 a 10 je polovina, takže on má nadpoloviční úspěšnost. Ale to nevíme, protože my nemáme to číslo s čím porovnat. Takže my musíme mít dvě skupiny, abychom
třeba testovací látku, to je tahle černá šipka, tak abychom ji mohli porovnat s případem, kdy žádnou testovanou látku nepodáváme. Aby to ale pacienti nepoznali, tak jim musíme podávat pilulku bez účinné látky, což je placebo, to je bílá šipka. Ty barevné šipky nemůžeme odstínit, protože bychom se dostali ten případ, ta kráva sférická ve váku s rovnoměrnou hustotou a tohle nemáme k dispozici, anebo chceme pacienta léčit, nechceme mu škodit a chceme dělat etickou vědu. No, pak to statisticky vyhodnotíme. Samozřejmě u každého jedince budou ty vlivy trošičku jiné a on na ně bude trošku reagovat jinak. Ale je důležité, aby na obě ty skupiny byly ty reakce těch vlivů, které my chceme potlačit, byly statisticky stejné v průměru. A pak nám nevadí, protože jsou v obou skupinách stejné. A to co se to liší, v čem se to liší, to je to, co my chceme testovat. Tak to jsou kontrolované studie, abychom měli výsledek s čím porovnávat. Pokud výsledek nemáme s čím porovnávat, tak je to žádný výsledek. Mohlo by se stát, kdyby lidový léčitel ty pacienty neléčil, tak by se jich vyléčilo třeba taky 15, jo? Ale třeba by se jich vyléčilo 16, protože, ale třeba 14. Jo? A třeba funguje i ten efekt placebo, že prostě když ty pacienti mají pocit, že lékaři jim třeba nepomohli nebo jim nevěří a efekt, kdyby je pacienti léčili, tak by mohl být ještě záporný a naopak tomu léčiteli věří a může převážet kladný efekt z toho placebo. Tak. A jak tu statistiku používáme z hlediska takových způsobů zpracování těch dat ze světa, co sbíráme nebo na nějak reagujeme, pak je nějaký výsledek, tak první věc je, že ty data musíme pozbírat. Už jako to je z metodického hlediska zajímavé. Detaily nechám asi na příklady později. Pak je musíme nějak zpracovat. Zpracování dat, tím se zabývá mnoho knih. Matematici se zabývají ještě, bych řekl, jako podmnožinou toho. Oni se zabývají takovými těmi metodami, přednášející pan docent, který přednášel statistiku nám, tak nám říkal, že spousta lidí si pod statistikou představuje buď jako takovou tu popisnou statistiku, kterou znáte už od základní školy, když jste si počítali průměrnou známku, nebo pak nějakou složitější statistiku, která se zabývá nějakými rozděleními a podobně. A tady ten pan docent říkal, že pro něj je matematická statistika taková téměř plnohodnotná disciplína, nebo pro něj byla úplně plnohodnotná disciplína jako matematická analýza, která se zabývá různými větami, které platí jako pro vztah jednoho rozdělení a druhého rozdělení a udělat ten důkaz, že to tak je. Jo, takže každý to vidí trošičku jinak. A to, čím se zabývají matematici, to je trošku podmnožina té dvojky. A teď ne úplně jednoduchá je interpretace výsledků. Já vždycky žasnu, když novináři přijdou za agenturou, co dělá sociologické průzkumy a teď tam jsou nějaké procentuální výsledky, které jsou jako jasné. Jo? Neznamená, že to tak je, znamená to jenom, že ty lidi takhle odpovídali, ale ti lidé tam často říkají různé už své jako domněnky, proč by to tak mohlo být, ale teďka matematicky vás napadne třeba 5 možností, jo, a oni si, které jako si taky neodporují, protože těm číslům vyhovují, jo, a oni si vyberou třeba jednu jako možnost a tu řeknou jako jedna možnost a nezabývají se ostatníma možnostma, což jako mě vždycky ne úplně jako vytočí, ale říkám si, že
správně by se buď mělo mlčet a říct jenom ta čísla, ať si to každý přebere, anebo říct úplně všechny jako možnosti, které z toho plynou veškerou analýzou, jo, aby to pokrylo všechny možnosti. Pak se třeba mohou vybrat ty, které jsou pravděpodobnější, ty, které jsou méně pravděpodobné, ale to už nám ta statistika neřekne. Jo. Tak myslím si, že chyb se můžeme dopouštět na úplně všech úrovních. Já mám pocit, že tam budu mít příklady na tu jedničku sběr dat i na tu dvojku zpracování dat. Nevím teďka tu trojku. Jo. Tak. Často nás k tomu vedou i psychologické faktory, že kterých je jako celá řada, takže už bychom vykročili z tématu statistika a do psychologie zajde mi jenom jako malinko, ale jde o to, že pokud celý ten proces zpracování dat, získání dat, zpracování dat a interpretace dat, pokud to nějak nezautomatizujeme, že to dělá nějaký počítač nebo nějaká sonda na cizí planetě, tak do toho vstupuje člověk a člověk už je nedokonalý tvor, už jako něco zažil, má k tomu nějaký vztah a už má tendenci to zkreslovat. Tak mám tam takovou poznámku, že nákaza je často nepříznaková, což znamená, že i vy jste pravděpodobně mnohými těmito efekty nakažení a já jsem nakažený a ovlivňují nás jako všude a nedá se jim vyhnout. Dá se ovšem mít jako na přednášku, kde se o nich jako povídá a pak o nich jako popřemýšlet. Tak. Ten sběr dat, můžeme tam zkreslovat data často nevědomně. Běžně to znáte už ze školy, třeba z laboratoří, že máte pocit, že vám nějaké měření nevyšlo, nebo že by cvičící nebyl spokojen, protože všem to vychází takhle, tak si řeknete, to je pokažený, změříme to ještě jednou. Jo. A ono už vlastně jde o zkreslování, o filtrování. Jo. Mám na to jeden příklad, ale někdy se takhle zkresluje úmyslně, mám na to taky příklady. Jo. Mě to nikdo nenaučil, ale metodicky, já se to teda učím od studentů, záleží, jaký přístup měli na střední škole, že naměřená data mají se řadit podle velikosti a vyškrtnout nejmenší a největší. Jo. Tak u mě to mělo celou řadu otazníků, proč zrovna jedno vyřadit, proč nevyřadit dvě a tak, jo. Nebo proč vůbec něco vyřadit. Tak na něco to může fungovat dobře, na něco ne. Třeba když máme pravděpodobnost, že se spleteme aspoň jednou, tak patrně ta chyba bude extrémní hodnota, ale abychom nenarušili tu symetrii, co kdybychom se nespletli, tak vyřadíme tu největší a tu nejmenší. Nějakou logiku to může mít. No, tak. No tady už možná začneme příklady. Jeden příklad, tam jsem ještě potom zařadil nějaká data. Znáte klimatologii od profesora Kutílka, že se tam diskutuje a ne všechny diskuze jsou úplně korektní a to i ve vědě a známý je Mannův hokejkový graf. Já jsem se nedávno dozvěděl, že ten vzniknul nejenom chybným zpracováním té časové řady, ale dokonce se tam pravděpodobně falšovalo z daty. Tady ta věta je z Björna Lomborga, schlaďte hlavy, jo, že byly data od nějaké asi od poloviny 19. století, se můžeme spoléhat na přesné měření přístroji, ale tenhle ten graf se sbíral data z letokruhů stromů, asi kterým se dají rekonstruovat teploty asi posledních 1000 let a tím se tenhle graf zabýval. Akorát, že
Manovi vyšel článek v časopise Nature. Na dalším slajdu mám ty detaily. Tady jsou tři grafy. Je to z nějakého zdroje, tady z českého, ale dá se tam doklikat na ty původní prameny. První graf, těch grafů bylo více variant, tak tady jedna varianta. Je to sebráno z nějakých letokruhů stromů na poloostrově Jamal. Takhle ten graf, jak vidíte, je to v nějakých relativních číslech, kde průměr je jednička, jsou to, myslím, že stupně Celsia nebo Kelvina, to je jedno. A tam je evidentní, že na konci došlo jakoby k růstu. Jo. A takhle to vyšlo v časopise Nature. V odborných kruzích je to takzvaná rekonstrukce teplot MBH 98. Populárně je to známo jako hokejkový graf. Předmětem mediálního zájmu se to stalo až po roce 2011, kdy to bylo, já to mám špatně, 2001 a 2003, mě tam vypadlo desetiletí. Vyšlo to v časopise Nature, pak to publikoval Mezinárodní panel pro klimatické změny. Asi musel, protože on zpracoval celou řadu vědeckých, jako relevantních vědeckých dat. Tohle to vyšlo v Nature, v peer review, v časopise, takže byla to vědecká publikace, kterou bylo nutno brát vážně, ale o dva roky později to čelilo odborné kritice. Jednak se zjistilo, že to bylo špatně statisticky zpracováno a že tam byla použitá zajímavá metoda, že když ten graf vykazuje nějaký nepatrný trend, i kdyby to byla náhodná data, ale jsou mírně jako v trendu, že to mírně roste, ale pořád stejně, třeba těch 1000 let, takže poslední třeba 100 let by na ten trend nemuselo mít žádný vliv, tak tady tím chybným zpracování ty data na konci jakoby vyskočí do té hokejky. Takže ta hokejka byla částečně udělaná uměle už jenom tím zpracováním. Částečně oni zjistili, že bylo použito jenom asi 10 stromů z jednoho roku a 5 stromů z druhého roku. V paleoklimatických databázích ti kritici nalezli další data, zjistili, vypátrali, že byly pořízeny jim blízkými spolupracovníky, se kterými nutně museli komunikovat, museli o těch datech vědět, ale pravděpodobně si zkrátka, když to řeknu populárně, pravděpodobně si vybrali jenom výběr dat, který se jim hodil a který dokazoval to, co chtějí dokázat. No. Jinak později asi znáte aféru ClimateGate, kde hackři ukradli nějaké interní e-mailové konference. Opravdu se zjistilo, že ti vědci byli rozdělení zhruba na dvě půlky. Ta jedna půlka ti měli za to, že vědecká data se musí publikovat tak, jak byla zjištěná, bez ohledu na to, co si o tom myslíme. Neskreslená, jo, a prostě základním kritériem je ta vědecká pravda. Druhá půlka měla za to, že je jakýsi vyšší cíl zachránit zeměkouli a že není tak jako úplně špatné, když zároveň ty výsledky budou jako poselství lidstvu, aby změnili svoje chování. Jo. Jen tak jako příklad, který mě napadl, u nás na fakultě měli přednášku astronomové Jana a Miloš Tichý z hvězdárny na Kleti, kteří sledují planetky. Tam studenti měli spoustu dotazů, přednáška byla zajímavá a ptali se Miloše Tichýho, co kdyby jste objevili nějakou planetku, která nezvratně spadne na Zem a způsobí globální katastrofu. Co byste s tím výsledkem dělali? Informovali byste jenom vládu? Tajili byste to nějak před veřejností? Co myslíte, že odpověděl Miloš Tichý? Nechám by si to pro sebe.
Všechno by zveřejnil. Jo? Jsou to vědecké výsledky. On nemůže jako vědec řešit, jak s tím společnost naloží, není ani za to zodpovědný a může naopak způsobit škodu tím, že to nezveřejní. Jo? Tak, tady to je slide, který jsem si říkal, že na tady půdě skeptiků nebo z pen klubu, že to všichni znají. Můžeme to skoro přeskočit. Důležité je, že pokud zkoumáme statistický vztah mezi jevem A a B, tak to nemusí znamenat příčinu. Tady jsou čtyři publikace, které se obvykle, čtyři vztahy, které se obvykle ukazují, které jsou možné, když najdeme nějakou korelaci mezi datovým souborem A a B, třeba v čase, ale nemusí to být v čase. Prostě ty data mají něco společného na dvourozměrném grafu, kde na ose A a na ose B jsou bod nějak spolu spojuje je v A a je v B a ty body se dají třeba proložit přímkou nebo nějakou křivkou, tak evidentně na sobě nějak závisí. Ale už je chybou říct předem z nějaké předpojatosti, že nutně musí záviset ten jev B na jevu A a ten jev A ovlivňuje B. Může to být i naopak a může to být i úplně jinak. Jo, že je tam nějaký skrytý faktor C, nebo že to je úplně jinak. Pamatuju se, že jako studenta mě zaujala nějaká přednáška, kde se paní přednášející snažila dokázat, že poloha Marsu ovlivňuje katastrofu na Zemi, což by bylo jako byl by to zajímavý důkaz pro astronomii, ale teda pro astrologii, pardon, ale mě tam zaujalo, že ona opravdu tu korelaci našla, jo. A jinak to vypadalo jako taková poctivá věda statistická. Je to tam ten poslední čtvrtý případ. Patrně se ukázalo, když máte dva jevy, dejme tomu nějaké třeba hurikány, které není to můj obor, ale meteorologové, možná klimatologové by mi vysvětlili, že řada tady těch jevů přichází nebo se děje v nějakých cyklech a ty cykly jsou někdy třeba i desítky let, jo, že je chybou. V tom Björnu Lomborgovi jsem třeba čet, že nějaký takovýhle cyklus pro nějaké jevy je a že se zkoumalo, jestli tady ty jako katastrofy vzniklé z počasí, jestli narůstají nebo nenarůstají. On tam ukazoval, že jde o nějaký konkrétní cyklus a že když se vybere interval jenom asi tak od poloviny 20. století do dneška, takže to vypadá, že to roste, ale že si vybrali jako polovinu náhodou, polovinu toho cyklu a že kdyby si vybrali první polovinu 20. století, takže by zjistili, že to klesá. Jo. A z doby předtím už nebyly jako malá data, protože lidi své majetky nepojišťovali, když jim to zničilo majetek, tak to nikde nehlásili a museli si svůj statek jako znovu vybudovat. Jo, a byl i levnější, takže dneska máme víc majetku, takže se i zdá jako z těch škod, že to jako narůstá. A ta astrologie, tam to patrně bylo tak, že se zkoumal jev A, který byl periodický a měl náhodou blízkou periodu jako jev B, což ale pohyby planet, co jsou jako periodické děje. Jo. Takže tam tu korelaci můžete najít buď kladnou nebo zápornou. A pak je otázka, pokud vám to ten jev nepotvrzuje, tak to můžete zkreslit tak, že řeknete, ten se mi nehodí a nebudu ho publikovat. Pokud vám to potvrzuje, tak důkaz je na světě. Jo. Je to statistický důkaz, není to příčinný důkaz. Tak tady ten slide jsem chtěl skoro přeskočit, tak já od něj odejdu.
Tak usuzovat pouze ze statistiky na příčinné vztahy je zrádné, může vést k chybným závěrům. Statistika poskytne jenom hypotézy a pak musíme dělat přímý experiment na tu hypotézu. Tak. Nemusíme ani tomu mechanismu rozumět, jo? Ale když uděláme ten přímý kontrolovaný experiment, tak víme, že ten jev B je ovlivněn jevem A, což je to léčivo. Jo? A máme to. Jev A je třeba léčivo, jev B je průběh nemoci. Jo? A nemusíme vědět, jak to léčivo funguje, ale je to kontrolovaný statistický důkaz, že víme, že to léčivo má na to vliv. Nemusíme tomu rozumět, co se tam děje na buněčné nebo molekulární úrovni. Tak někdy ty vztahy jsou ještě trošku složitější. Tohle je takzvaný ekologický klam. Proč ekologický, to si řekneme později. Vezmeme si hypotetický případ populace A a populace B. Každá populace má jiný výskyt rakoviny a jiné zvyklosti v nošení klobouků. Tak populace A úmrtí na rakovinu 10 nějakých jednotek, to není důležité, nošení klobouků 25. Jo, a populace B, nech to má dvojnásobné. Po tom předchozím slajdu je asi teďka všem jasné, že to může být nějaký náhodný souběh, že rakovina může být daná prostě celou historií toho národa, zvyklostmi ve stravě, prostředím nebo, já nevím, genetickým fondem, jo, vším možným. A nošení klobouku může být dáno zas něčím úplně jiným. Ale ten vztah může být složitější. Tohle je z knížky Pošetilosti a omily v medicíně. Já to tady pošlu, strašně zajímavá knížka, poutavě napsaná, není ale úplně snadná. Jeden autor je Čech, jo, Škrabánek a McCormick, takže já to tady pošlu. Pokud porovnáme tři vzorky, třeba tři populace, tři země, tak už můžeme si vymyslet data tak, že nám poskytnou, to je ten graf vlevo dole, dokonalou korelaci, že ty jevy jsou tady rakovina plic, to jsou ty černí panáčci a nošení klobouku, to jsou ty panáčci s kloboukem. A když vezmete souhrná data, to jsou ta čísla vpravo, první sloupec je klobouky, jo, takže ty klobouky rostou 20, 40, 60, karcinom plic zase v nějakých jiných jednotkách, jo, roste 20, 40, 60. Je to takhle jakoby nasimulováno, aby to bylo stejné, aby tam byla ta dokonalá korelace a v těch souhrných datech je to jako jasné, ty data korelují. Jo. Z toho předchozího víme, že nemusíme usuzovat na příčinu. Ale podívejme se na zajímavou věc, rozdělme si všechny ty souhrné statistiky. Tam je to rozděleno na 5 panáčků, jeden panáček je teda 4, ne, jeden panáček je 20, protože prvním sloupec rakovina je 20, to je jeden černý panáček, klobouk je 20, to je jeden panáček z klobouku. Jo. Ale evidentně příčina to není, protože klobouk může mít panáček bez rakoviny a bez ohledu na klobouk někdo může onemocnět a v tom řádku B pořád ještě může onemocnit další jako 20 jednotek a nemusí mít vůbec klobouk. Jo, a to A a B ukazuje naopak opačnou korelaci. Jo, jak to je možné. Cčko, tam už musíme dát jedné té 20 nebo jednomu panáčkovi rakovina, musíme tam dát klobouk, jinak by to nevyšlo. Ale i tak skutečná data mohou mít tu korelaci i opačnou. Jo. Takže nejenže nemůžeme usuzovat na příčinu, ale ten ekonomický klam může ukazovat, že pokud máme jenom souhrná statistická data a ne detailní data, tak nemůžeme ani říct, že to koreluje. Jo. Proč se to nazývá ekologický klam? Nevím, jestli k tomu mám ještě. Tadyhle je něco jiného. Ekologický klam se to nazývá proto, že nejčastěji je tady ten klam používán tak, že někdo si veme nějaké souhrné statistiky, třeba co v té populaci ty lidi jedí, a pak si veme nějaké zase lékařské statistiky, jak jsou nemocní.
Jo, a z toho v lepším případě vyjde článek, protože tady ty jedí jako hodně masa, tak mají ty a ty nemoce. Jo. V horším případě se toho chopí různí manipulátoři a radí lidem, jak mají žít na základě těch souhrnných statistik, jo, což si jako myslím, že je špatně. Nejenom z toho jako nutit někoho do něčeho, co nechce, je to jeho věc, ale je to špatně i statisticky, i metodicky. Vybral jsem jeden příklad úplně z něčeho jiného. Bude následovat další klam, hodně podobný tomu ekologickému klamu. Nedávno vyšel článek, bohužel i dnes nedatuje ty články na začátku, ale asi na konci, a já jsem zapomněl kdy, ale mám pocit, že to vyšlo nějak letos na jaře. Markéta Šichtařová, kterou asi znáte, naše známá finanční analytička, úspěšná žena, velice chytrá, publikuje, já rád jako od ní články čtu, vyjadřuje se i k mnoha jiným věcem, než je její obor. Tím, že toho hodně ví a je to sebevědomá žena, tak vás snadno o něčem přesvědčí. Vyjadřovala se k domácím porodům, je docela krásné, když uvedla svůj příklad, že jako své děti také přivedla na svět doma. Ovšem ve svém článku argumentovala, proč, myslím, že to bylo ke snaze zakázat domácí porody a jako kriminalizovat ty matky, které se tak rozhodnou, nebo je nějak jako nutit pod nějakýma sankcema, aby šli rodit do porodnice, ale použila, pro moje prezentaci je zajímavé, že ona použila tam asi 8 argumentů, docela podrobně rozebraných, ten její blok je hodně podrobný, je na to odkaz, takže to bude k dispozici, můžete si to potom najít, myslím, že v Google to každý najde. Ta část, kde argumentovala statisticky, z dálky to asi nebude viditelné, vybrala jakousi metastudii, odůvodnila tam, že ta studie použila obrovskou databázi, mnoho článků, v podstatě se v té metastudii kombinují výsledky všech dosud publikovaných relevantních článků, nebo pokud možno všech, co k tomu mají co říct, a když to jde. A výsledkem byla statistika, já to zkrátím, zkrátka, že u domácích porodů není nějak statisticky významné, že by tam docházelo k většímu počtu komplikací, spíš dokonce naopak. Jo. A pak k tomu přidala své různé odůvodnění, že je i spousta důvodů, že to tak je, jo. Nebo proč by to tak jako mohlo být, že na tu matku v porodnici se vrhnou doktoři, teď tam je spousta jako různých požadavků, teď ti nechají vyplnit různá lejstra, jo, když už jako se jí do toho nechce a myslí na ten porod, pak mají jako některé jako, jak to říct, psychicky méně asertivní ženy to nemají rádi a porod je taková jako intimní věc a ona ukazuje, že jsou prostě důvody, proč jenom tím, že se matka doma cítí jako lépe, takže by ten porod měl probíhat lépe. Nechme tady to zatím být. A když to probíhá špatně, ten porod. No ano, tak statisticky jsou případy ty a ty. Jo, já do toho nechci teď mluvit z hlediska porodů, ale budu do toho mluvit z hlediska statistiky. Tady to je Simpsonův paradox, který mám takhle v číslech, nestihl jsem to už udělat graficky, ale vemte si takovýhle hypotetický případ. Máte dvě nemocnice, označme A, B, a pacienti, které se léčí na nějakou konkrétní nemoc, která není důležitá, ale dejme tomu, že jsme schopni rozdělit na dvě skupiny. Jedna skupina pacienti v dobrém stavu, druhá skupina pacienti ve špatném stavu. A teďka máme 4 statistická čísla, jak se v těch nemocnicích obě skupiny pacientů dařilo léčit.
V nemocnici A zemřelo 10 pacientů z 600, takže 1,6%. V nemocnici B zemřelo 30 pacientů z 900. Ještě taková poznámka, že ta nemocnice A je menší, ale je specializovaná právě na ty pacienty, kterým se daří hůř. Obvykle to funguje tak, že kapacity jsou omezené a že někde přijmou pacienta, zjistí teda, že je jako adept na terapii, kterou umí ty nemocnice A a B, ale ten lékař se podle stavu rozhodne, do jaké nemocnice je pošle. A ty pacienti v tom špatném stavu, tak v nemocnici A jich zemřelo 190 ze 400, takže 47%. V nemocnici B zemřelo 70 pacientů ze 100, takže 70%. Evidentně obě čísla jsou lepší pro kterou nemocnici? Pro tu A, protože tam jich zemřelo méně. Jo. Ale to, teď se díváme na ta procenta. Jo. Nemocnice A 1,6% ku 3,3, to je lepší výsledek. Nemocnice A u pacientů v kritickém stavu, nemocnice A 47% ku 70. Ale teď ta absolutní data, ne ta procentuální, ta absolutní. Jo, expert na sčítání procent je ministerstvo vnitra, ale to víme, že jo, všichni od vyhodnocování hlasů pro volbu prezidenta nebo těch podpisů, jo, před volbou, tak, ale sčítáme absolutní čísla, ty jedině se dají sčítat, takže sečtem, je to uděláno tak, aby vyšla kulatá čísla 10 a 190, nemocnice A, tam zemřelo 200 pacientů z 1000, takže to je 20%, z paměti spočítatelné. V nemocnici B 70 a 30 je 100 pacientů z 1000, takže 10%. Paradox spočívá v tom, že tam to vyjde opačně. Jo. Když vezmete ta souhrnná data bez rozdělení pacientů na pacient v dobrém a pacient v špatném stavu, tak to vyjde přesně opačně. Jo. Je trošku... Myslel jsem na tohle, že bychom si museli dávat pozor na tu snahu. Myslím, že to byla za ministrování Davida Ráta, že ze všech nemocnic budou známy statistiky, jak konkrétní nemoci jsou schopni léčit. A vy na internetu si naklikáte, tak jsem dostal zápal plic, vyklikám si žebříček, top 20 a vyberu si samozřejmě, vypadá to, že nejlépe je si vybrat tu nemocnici, co mi vyjde jako jednička. Asi, že jo. A když třeba bude strašně daleko, tak dobře, tak si vyberu dvojku, abych tam nemusel jet jako daleko. Jo. Ale co když to bude zrovna tahle ta souhrnná statistika? Jo. A vtip je v tom, že nemocnice A léčí jiný statistický vzorek než nemocnice B. Jo, takže je to výběr z jiného vzorku. Tak, no a teďka se můžeme vrátit k té Markétě Šichtařové. Pravděpodobně já bych musel jít jako po těch datech, musel bych zkoumat různé podmínky, ze kterých to je zemí, ale v mnohých zemích, kde jsou ty domácí porody dovoleny, tak tam, pokud jsem slyšel, tak ta matka prochází jakýmsi předvýběrem a buď nemocnice, nebo pojišťovny, nebo přímo stát přes ministerstvo zdravotnictví má nějaká kritéria a ty domácí porody jako povolují jenom pro ty matky, které jsou jako ve výborném stavu, jsou dobře motivované, spolupracují nebo jsou nějak jako předvybrané nějakou diagnózou. Jo, takže evidentně to nejsou stejné statistiky. Tak statistiky jako z populace stejné asi nejsou. Jo, museli bychom si je uměle vytvořit, ale to už by byly zase ty neetické experimenty. Tak, jinak ten Simpsonův paradox, ten je ještě podobný tomu ekologickému, akorát, že u toho ekologického tam bychom museli zjišťovat tu propojenost, ty klobouky a rakovina detailně po jednotlivých lidech.
Tady je to jako po menších skupinách. Tady jsme vybrali ty skupiny dvě. Jo. No, takže jsou to hodně podobné paradoxy. Jo. Tak, tohle myslím stálo za to probrat podrobně. Já proberu. A ještě čas myslím, že máme. Mám, já už budu se podejít. No, no. Já bych měl jednu otázku a bohužel dvě svět bych si měl použít teďka. Jsem určitě, protože já jsem zjistil, že čas lehce jako máme. Dobře, já myslím, že jsem už mírně za půlkou, jo. Mě totiž zajímalo, minulý týden byla vzpomínka na profesora Patočku a mě vždycky zajímá ta nesmírně malá pravděpodobnost, že když profesor Patočka poslouchal plastiky nejdéle 2 minuty a zastal se jich, jo. A pak je spousta lidí, které poslouchal mnohem déle než 2 minuty a nezastal se jich, jo. Že toto Husáka musel šíleně vyvést z konceptu. Jo. Jestli k tomu máte nějaký komentář? Asi nemám. To bych se musel hluboce zamyslet. Jo, protože k tomu máme i ten kvalitativní, že jo. Že k tomu Kroupa, který teda je zeď Božkovcův, jo. Komentoval, že teda plastici se pokoušeli o něco kvalitního. Takže profesor Patočka jim dal důvěru, ačkoliv velmi pravděpodobně oni nebyli absolventy jeho tchána. A zároveň ji poslouchali jen 2 minuty, ale přesto, a má to velmi úhelný význam pro naše dějiny, že se to používá jako určitý článek víry. Jako jaká je to kvalita, jo. Co když on, protože byl jako odborník, tak z těch 2 minut poznal jako všechno. On nebyl právě odborník, ale to je složitý. Formálně ne. Jo, jo, je formálně vy jste jako třeba hudební, že jste se nutil hudbě, jste formálně a může to, ta formálně odpovídat realitě. Jo? On je to složitý, že já jsem do toho zavěděl, já navrhu do toho nezavadět toho jeho zetě, který se vyslovně pohyboval, ale že teda jako on sám to nevydržel, ale přesto jako tomu dal tu důvěru, že ta pravděpodobnost je hrozně malá. Že třeba Růžena Vacková seděla v base 16 let, jo? A on s ní určitě komunikoval hrozně dlouho a nezastal se jí. Tak. Já vemu, taky děkuju. Já vemu letem světem celou řadu klamů, už ne tak detailně, ale o každém něco málo řekneme. Tady na tomhle slajdu myslím, že všechny ty klamy mají něco společného s filtrováním důkazů. Já to mám třeba vlevo, klam hromadění důkazů. Asi se s tím setkáváte, že vaši oponenti, kteří nepracují vědecky, tak mají pocit, že když vy řeknete 3 argumenty pro tvrzení A a oni vám řeknou 8 protiargumentů pro tvrzení B, které vylučuje to tvrzení A, takže mají jakoby lepší důkaz. Jo, to je přesně ten klam zhromadění důkazů. Ty důkazy mají jako i svou váhu a tady ten klam plyne z toho, že se zanedbává ta váha toho důkazu. Jo, může být důkaz, který je podezřelý. Je to obvykle, často jsem třeba alergický na jedinou studii, kterou se argumentuje, protože já jako neodborník z toho nepoznám nic a odborník to musí zařadit do kontextu. Jo, a on třeba ví i o ostatních studiích, který tvrdí opak, zná často ty týmy, nebo si počká, jo, počká si, buď se to potvrdí, anebo se zjistí, že to je nevýznamná studie. Takže každý důkaz, jednotlivá studie má strašně malou váhu, mnoho studií může mít větší váhu, když se na to díváme statisticky a nic lepšího nemáme. Ale může nastat případ, že je 1000 studií, který tvrdí A, ale jedna studie, která najde případ B, tak prostě ruší všechny studie A, protože to provedla nějakou metodou, kterou prostě nelze zpochybnit a má ne 1000krát, ale 10 000krát větší váhu, ji musíme přiřadit. No, tak trošku to souvisí s klamem, tak
jenom já jsem smíchal hromadění důkazů a ty váhy důkazů. Karl Popper, známý filozof, vymyslel takový modelový případ. Zkoumejme tvrzení, všechny labutě jsou bílé, nechť mohou být labutě bílé nebo černé a my teď zkoumáme, jestli existuje ta černá labuť. Jo. Tak jak to budeme zkoumat? Jeden přístup, budeme hromadit důkazy o bílých labutích. Jo. Ale to jsou postupy, které mají jako malý důkaz, protože my nevíme, kolik těch labutí je celkem. Jo. Má smysl, Popper tvrdí, že tyhle ty důkazy jsou na nic, ale že má smysl hledat černou labuť. Protože jakmile najdeme jedinou černou labuť a to stačí, tak ta zlikviduje všechny předchozí studie o tisících bílých labutích. Jo, a tvrzení je vyvrácené. Samozřejmě, kdo se zabýval matematikou, tak tady to ví, že v matematice hledáme, jestli je nějaké tvrzení pravdivé nebo nepravdivé. A máme dvě možnosti, když nevíme. Buď to najdeme důkaz, jo, pak víme, že to tvrzení je pravdivé, protože máme důkaz, ale často se stává, že uděláme 1000 pokusů o důkaz a důkaz se nám nedaří. Můžeme hledat protipříklad, protože jediný protipříklad nám to zase definitivně v matematice vyvrátí. V přírodovědě to často není tak úplně černobílé. Jo, těm matematikům závidím, jak to tam mají jako jednoduché. Ještě teda ty důkazy jsou někdy tak složité, že přestože je publikovaný důkaz, tak se na to potom vrhne tým matematiků a musí to potvrdit. Jo? A někdy to není snadné, protože pár lidí na světě, který se tím zabývá a který tomu jako rozumí. Jo? A někdy se najde v důkazu chyba třeba po letech. Jo? Ale dá se jako říct, že pokud ten důkaz je provedený dobře, tak to je jako definitivní a nezvratný důkaz pro. A jediný protipříklad je důkaz proti. Zase, jestli když to je černý, tak to bude labuť, když to bude všechny ostatní atributy. Jsem nerozuměl, když... Černý, jestli to bude labuť, když to bude všechny ostatní atributy labutě, ale když to bude černý, tak to nebude labuť. No, bude. Když se definujeme, že labuť je jenom bílá. Tak no ne, tak představme si člověka, tak jak vypadá jako člověk se vším všem duši, no, a tak dál myslí a cítí a objeví se tady a bude z jiný planety, tak nemůžeme říct, že to je pozemšťan. Bude mít jenom jeden atribut a bude to někdo jiný. No, k tomu moc toho říct nemůžu, ale svět je někdy komplikovanější než takhle jednoduché jako ilustrativní příklady na slajdech, jo, ale tak je dobrý začít těma jednoduchýma. Samozřejmě je šedá, tak když se narodí, tak počkej kačátko a je skoro celý rok šedá. No. Já bych řekla, že budeme zjišťovat, jaká je vzdálenost genetická mezi těma dvěma ptáky a pokud bude dostatečně malá, tak je to labuť. Jo, tak já myslím, že už mezi tím mimozemšťanem. A možná bychom mohli pokračovat v přednášce. Já zase jako fyzik bych namítnul, že šedá je stejná barva jako bílá, že to je jenom jiný jas. A černá, šedá a bílá, to je všechno jedna, to je až barva. Tak a to je... A ještě tak, to není barva ke všemu. No, není to spektrálně čistá barva, neblíží se žádné spektrální barvě a je to bílá barva. Tak klam vždy to říká každý. To je... Nebudu to rozebírat do hloubky, ale někdy se prostě něco všeobecně ví, všichni to vědí, každý to potvrdí, ale pak se ukáže, že to není pravda. Jo? Takže zvítězí jako všeobecné stanovisko v populaci, děti se to naučí od rodičů, pak to někdo napíše, protože se to takhle
naučil, tak je k tomu zase ten klam, napsali to v knize, tak to jako musí být pravda, protože autor to přece ověřoval. Jo. Tak Bellmanův klam, taková degenerovaná forma hromadění důkazů. Z té knížky Pošetilosti a omily v medicíně nechával se Mikolovat, že jo? Takže tak tam je uvedeno v lovu na chrapouna od Lewise Carrolla pravý Bellman. Co vám řeknu třikrát, je pravda. Jo? Takže je to degenerovaná forma zhromadění důkazů, že ta pravda je jakhle definovaná, že po třetím tvrzení to tak je, jako z definice. Jo, má tady ještě zmínku, protože to byla lékařská kniha, tak nějaký příklad. To už jsem zapomněl, že se v lékařských knihách prostě publikovala nějaká zmínka, že Hippokrates něco napsal jako první a tak. A pak se zjistilo, když se šlo po pramenech, tak se zjistilo, že někde to začalo, že to byl nějaký omyl. Pak to autoři opisovali jako jeden od druhého a pak se z toho stala jako všeobecná znalost, taková jako legenda, která se traduje. A kdo chtěl mít jako hezkou učebnici, tak to napsal pravděpodobně do úvodu a už jako to věděli všichni studenti a tak. No. Tak tady zase citace, že Pepek námořník byl usvědčen z omylu kvůli špenátu, to je známá historie, ale mediálně byla jistá doba, kdy mediálně on to nebyl Pepek námořník, ale prý to byl omyl v desetinné čárce někdy na začátku. Pak se prostě tak moc hovořilo o tom, že špenát je bohatý na železo, že i když se to vyvrátilo, i když se to publikovalo, tak spousta lidí to řekne jako i dneska. Jo, takže ono to už v té populaci žije. Mnoho lidí už ne, ale už se jako hodně ví, že to tak není. Jo, a špenát se stejně. No, špenát se jako stejně jí, protože je jako dobrý a tak. Pepek námořník je použitelné jako krásný příklad placebo efektu v tomto případě. Jo. Já teda, někdyž jako já za studentských dob jsem byl i vegetarián, pak mě na transfuzním oddělení dali tabulky obsahu železa v různých potravinách, tak jsem si říkal, tak si schválně si sestavím vegetariánský jídelníček a pak jsem si tam všiml, že tam byla taková poznámka, že z masa se průměrně využije asi 16% železa a z rostlinných potravin asi 4%. Ono to je jako kolísá druh od druhu, jo, z nějaké zeleniny třeba 2%, z nějaké třeba 8%, ale v průměru nějak 4%. No a mně pak třeba vyšlo, že bych musel sníst třeba 2 hlávky zelí denně a takovéhle věci, jo. Takže jsem dal jsem na doporučení doktorky, že je dobrý jíst hovězí maso a tak a pít k tomu červené víno. Klam autority je docela zajímavý. Musí to být pravda, když to psali v novinách, když to říkali v rádiu a když to bylo v televizi. Teďka internet to trošku mění. Před internetem, možná i před rokem 89, vycházel úplně zlomek časopisů, než vychází teď. Nebylo to úplně podnikání. Jo. Když někdo chtěl vydávat časopis, tak měl k tomu nějaký důvod, musel mít zájem a podobně. Rozhodně za socialismu nemohl na tom nějak jako vydělat, ale dneska je jako jiná doba. Takže je hnací síla vydávat všelijaký časopisy. Je úplně jedno, co v nich bude, ale kritériem, některé časopisy mají kritérium, když to lidi jako kupujou, tak jim tam napíšem to, co chtějí vědět. A internet, tam se dá publikovat úplně bez nákladů. Jo? Ten časopis přece jenom někdo to musí zorganizovat, aby to pravidelně vycházelo, musí si sehnat autory. Je to jako nákladný, ale na internet kdo jako má čas a chce se mu, nebo mu to působí dokonce potěšení, tak může psát a je to bez nákladů, kromě toho času, ale ten neřešíme, protože ten nás baví. Tak
tady studenti na námitku, když studenty nabádáme kritickému myšlení, tak obvykle nám jako odpovídají, aby jsme to kriticky přehodnocovali, no ale něčemu přece věřit musíme, jo, a pak k tomu dodávají, no ale musíme i udělat zkoušky, jo, jestli i jako systém vysokoškolského studia, jestli je někdy nevede k tomu, aby nekriticky jako přijímali data z přednášek a ty potom reprodukovali, protože se jim pak nejsnáz budou nejúspěšnější jako u zkoušek, ale ne vždycky. Jo. Je to jako předmět od předmětu, vyučující od vyučujícího a podobně. Tak. Na ty klam autority. Jednak to byla ta Markéta Šichtařová, ona jako autorita je, je to chytrá, sebevědomá žena, co něčeho dosáhla, takže s nás bychom ji uvěřili, než kdyby to též napsal někdo úplně někdo úplně neznámý. Měl by třeba titul z medicíny, ale nikdo by ho třeba neznal, jo, a nedůvěřoval by se mu. Tak, já jsem tady vybral několik příkladů. Jeden příklad, co mě zaujal už v tom roce 2011, kdy jsem poprvé měl tady takovou podobnou přednášku na elektrofakultě. Četl jsem v pořadu Meteor, který poslouchám už od dětství a pokládám ho za seriózní, tak jsem četl, redaktory v Meteoru občas zaujme nějaká zajímavá kniha a pak v ní jako čtou úryvky. Jo. Za mého studia tam, kde si četli tady z té knihy, to snad nemyslíte vážně, Richard Feynman, tak jsem se o něj začal zajímat, z něj pak mám ještě jiný příklad a pak jsem ty jeho knihy začal kupovat a to mi přišlo zajímavé. Doba jedová. Autoři, patrně tady tu část psala paní profesorka Strunecká, tak já jsem z toho vybral větu: aspartám, látka nebezpečná, poškozuje mozek zvířat i dětí, podílí se na vzniku autismu. Po jeho podání bylo pozorováno 92 symptomů. Přispěl také ke vzniku syndromu války v zálivu. Jo. Jeden kratičký úryvek, říkal jsem si, něco není úplně v pořádku. Hovořilo se o tom, že v podstatě aspartám, protože se vyrábí levně, poskytuje... Dají se z něj vyrábět podobně sladké nápoje nebo nějaké sušenky mnohem levněji, než když se tam dává cukr, protože ten aspartám se vyrábí synteticky a že potravinářským firmám se vyplácí produkovat potraviny s aspartámem tak moc, že si prostě koupili ty laboratoře, že podplatili úřady, kterým se tím jako zabývají a že zkrátka potravinářská lobby si to prosadila, že v skutečnosti to lidem škodí. No tak já jsem si říkal, tak kdyby měli takovou moc, tak třeba v jedné zemi se jim to podaří na nějakou dobu. Jo? Třeba na rok, na dva, třeba na 5 let. Jo? Ale někdy se to nepodaří ve všech zemích najednou. Jo? A i kdyby v jedné zemi byla taková korupce nebo takový stav, že se to podaří, tak pak v jedné jediné zemi se to jako odhalí a vejde to jako ve všeobecnou známost a bude z toho skandál, ale jak jsem pochopil, tak asi, já nevím, 30 let by měly potravinářské firmy zkorumpovat všechny laboratoře na celém světě a mělo by se jim to dařit. Jo. Takže patrně to tak není, ale nic jsem o tom nevěděl, jméno Anna Strunecká mi nebylo známo. Zajímal jsem se o to jednou za čas VŠHT na Dejvický před naši fakultou dělá chemický den, kde tam jsou různé stánky. Jednak je to prezentace VŠHT jednotlivých fakult a pracovišť a
zároveň to je jako i docela hezká popularizace vědy, tak jsem se tam ve stánku potravinářské chemie, kde dělali různé takové experimenty, jak se pozná pančovaná káva, jak se pozná med, do kterého se přidával cukr, a ochutnávali se tam různé potraviny, umělý sýr, pravý sýr a tak podobně. Tak jsem se ptal na, jako na aspartám, tam mě seznámili s paní profesorkou Janou Dostálovou, která ona je teda specialistka na margarín, ale samozřejmě rozumí obecně té chemii. Tam mi to docela brilantně vysvětlila. Vysvětlila mi, co je aspartám, z čeho se skládá, jak to tam je navázaný. Taková ta teorie, že když se to v těle rozštěpí, že vzniknou nějaké jedovaté látky, to mi řekla, že tak není. Že to jsou jenom aminokyseliny, které jsou normálně v bílkovinách, taky se rozštěpí. Jo, diskutovali jsme o tom, proč ta kniha byla napsaná. Říkala, že je napsaná docela tak jako do šířky, že jako téměř žádný odborník tomu nemůže rozumět, že se musí spolehnout na nějaké materiály, na, jako na výsledky jako cizích lidí. Jo, ale pak jsem zjistil, že paní profesorka Strunecká, že je aktivistka i tak jako v nevědě, že dostala bludný balván v roce 99, myslím, že byla vyhozena z přírodovědecké fakulty, protože její aktivity dosáhly takové míry, že by pravděpodobně přírodovědeckou fakultu začaly poškozovat, takže v podstatě ve vědeckých oblastech dosáhla něčeho, jo, je to, má 3 tituly, ale zároveň té vědě škodí to, že aktivistka bludný balvan dostala, myslím, že za zmínku ve skriptech, že studenti, když se tak moc nebudou učit, takže myslím, že ty poznatky nějak načerpají z kosmické energie, nebo bylo to takhle nějak formulováno. Tak. Takže na paní profesorku Struneckou pozor, ale pozor i lidi, co mají titul, co pracují v oboru, co jsou třeba části akademické obce jako uznávaní, tak může být jako klam autority. Jenomže si představte, já si myslím, že největší průšvih je, že paní profesorka vydává knihy a velmi aktivně píše. Jo. Kdo to takhle nesanalyzuje, tak si koupí knihu, napsali profesor v oboru uznávaný a to, co tam je napsáno, tak jako musí být pravda. Jo. Konkurenční knihu nikdo nenapsal, tak tady mám nějaké poznámky k aspartámu. Já myslím, že jsem k tomu řekl všechno. Pak dodatečně byl docela hezký komentář o aspartámu od profesora Hechta, který v té době ještě žil. Tak z ekonomie našel jsem zajímavý příklad, takže tady je pan docent Valenčík, Eugene Fejmy, profesor z Chicagské univerzity. Celý život pracoval na hypotéze efektivních trhů. Pak tam mám na další stránce trošku, čím jak konkrétně se zabýval, jak to formuloval. Tahle hypotéza byla v době, kdy se tím zabýval tak jako naplno. On se tím zabýval jako podstatnou část svého života, takže několik desetiletí, ale až nějak poslední dobou, kdy se začalo používat obchodování na internetu, nějaké ty automatické počítačové obchodní systémy, taky ty trhy byly deformovány dluhovými expanzemi, hlavně do toho roku, nebo aspoň ta poslední do roku 2008. Jo, ale stále prostě čím dál tím víc bylo jako známo, že třeba cena akcí neodráží skutečně to mění podniků, obrat, aktivitu a tak. A dokonce tak jako se tvrdilo, že ty výkyvy na akciových trzích, že jsou 14x větší obecně nějak v průměru než výkyvy makroekonomických dat, jo, které odráží
to, jaké zboží ty podniky prodávají, jak investují do technologie a tak. Takže tahle ta hypotéza o efektivních trzích a o tom, že obchodníci se chovají racionálně, že to, co se děje v makroekonomice reálně, že správně vyhodnotí a že ta cena akcie to odráží, tak byla celou dobu neúnosná, neúnosná. Já jsem tady o tom čet v knize Finance po krizi od Pavla Kohouta, který tam měl takový odstavec, až skoro taková psychologická analýza, kdy pana profesora Fejmy, kdy tak jako vysvětlil, když se člověk zabývá dlouho jednou věcí, tak už je s tím strašně spjatý. Jo? A hrozně špatně se pak přiznává, já jsem třeba 20 let něco zkoumal, teď se ukázalo, že to je pravda. Jo? A ukazoval tam i z tisku třeba větu, kde se ho na to novináři nebo kolegové ekonomové ptali a on začátek věty jim to potvrdil a v druhé větě popřel tu první půlku věty. Jo. Může jen tu maličkost, to je pro tebe zajímavý. Samozřejmě, že on není první, takových těch apologetů, to je ideologie čistá, je víc a první je přece Seyoub, železný zákon trhu, že prostě nemůže dojít ke cyklický nerovnováze na trzích. Jo, ten zákon, který potom Keynes si namazal na chleba, úplně ho rozflákal v té své teorii, obecné teorii úroku peněz a zaměstnanosti. A toto je znova takovýhle pokus, ale takový blběčků placenej dobře v ekonomii hodně. Máte za 10-7, tak máš zase tak 4 hodiny na dokončení. No to je skvělý, tak já myslím, že se blížíme ke konci. To, co ještě před pár lety, když jsem tady to čet, nebyla pravda, tak už pravda je. V té době to byl kandidát na Nobelovu cenu, taky nakonec v roce 2013 dostal a dostali za tuhle teorii. Já jsem hledal jako různá odůvodnění, kde to bylo a nakonec tady někde na týden.cz jsem našel doktorská práce. Fejmy v doktorské práci dospěl k závěru, že na akciovém trhu, kde se pohybuje mnoho dobře informovaných a inteligentních investorů, jsou akcie správně oceněny a reflektují všechny dostupné informace. Jo. A teda nemělo by se říkat Nobelova cena, měla by se říkat nějaká cena za ekonomii, protože Alfred Nobel ekonomii jako nezmínil ve svém poselství, ale říká se tomu populárně Nobelova cena. Jo, dostal teda 1/3 ještě s dalšími 3 ekonomy, ale dostal to v podstatě za tu jeho práci o racionálních trzích, která se kvůli bublinám jako spíš ukazuje, že to není pravda, ale já to neumím to vyhodnotit, protože někdy to může mít charakter ten, že třeba Newtonův zákon ve fyzice taky není pravda, protože neexistuje hmotný bod, neexistuje absolutní vákuum, jo, a každý fyzikální objekt je jako složitější, ale ten Newtonův zákon máme jako jeden elementární teoretický prvek, jo, a spolu s dalšíma potom složíme nějaký jako model, jak se ten fyzikální objekt chová, tak té ekonomice to může být takhle. Jo, je to možná jako základní teorie, která ale sama o sobě jako neplatí. Jo. Tak. Další příklad, to je právě tady z té knihy. Richard Feynman citoval zajímavou věc, tak já tu knihu pošlu, akorát, že témat je mnoho a já jsem to už jako nenašel, tak to pak můžeme najít. A ještě doufám, že to je z téhleté knihy, protože jich mám několik. Jo, tak já to tady pošlu. To snad, nemyslíte vážně, velmi inspirovaná kniha. V téhleté knize právě Richard Feynman otevírá ty trezory v Los Alamos, kde platili přísné bezpečnostní předpisy a nechává tam takové ty cedulky. Hádej, kdo tu byl, což u těch generálů vždycky vyvolalo zděšení a naprosto překopali bezpečnostní předpisy a tak. Tak Millikanův experiment. Millikan byl vynikající experimentální fyzik, který v aerosolu
nevím, jestli to byla voda, nějaké kapaliny, nabíjel kapičky kapaliny a mikroskopem pozoroval v elektrickém poli, jak se pohybují. A podle náboje se pohybovaly, rychlost souvisela s tím nábojem. A on dělal měření, udělal statistiku a přišel takhle na elementární náboj, a, nebo asi nepřišel, ale změřil ho. Jo. Akorát použil chybnou metodu viskozity vzduchu a tím mu ty rychlosti vycházely jinak a tím mu vyšel taky posunutý ten náboj. Ale docela zajímavé bylo, že po něm ten experiment mnoho fyziků opakovalo a nebylo to tak, že by hned ten další fyzik přišel na to, že se Millikan mýlil, měl tam chybu a že by hned skokem to bylo jinde, jo, ale ono se to k té dnešní hodnotě blížilo tak nějak jako po exponenciální křivce. Pravděpodobně je tam ten efekt, že ti jeho následníci udělali měření a teď si řekli, no ale od toho Millikana jsme tolik procent se lišíme, to je nějaký divný, jo, a přeměřili to. V podstatě je to ten efekt, že my vyfiltrujeme nějaká data z nějakých důvodů, ze kterých bychom ale neměli. Jo. Tak, věda a antivěda, science and anti-science od Geralda Holtna. Když byste se chtěli podívat, jak to funguje s myšlením nejen ve fyzice, ale ve vědě, v podstatě Gerald Holton je americký jak fyzik, ale on je i trochu jako historik vědy. Třeba katalogizoval prý veškerou Einsteinovu pozůstalost, takže pravděpodobně je to člověk na světě, který o tom Einsteinově díle ví úplně nejvíc. Jo, a on porovnával ve své knize různé způsoby myšlení v různé době. Jo. Já to tak jako trochu zkrátím. Albert Einstein, jeho obrovský vzor byl Ernst Mach. Jo. Ernst Mach přišel s takovým novým konceptem trochu nahlížení na mechaniku. Alberta Einsteina velice ovlivnil, ale ten Gerald Holton tam ukazuje, že Ernst Mach se do konce svého života v žádném případě nesmířil s teorií relativity. Celý život žil v nerelativistické mechanice a buď se k tomu stavěl, že to nechápe, nebo si to chtěl tak nějak jako vždycky přeinterpretovat do klasického jazyka. Jo. Ale když přejdeme o generaci dál, jo, a přesto Albert Einstein se vždycky o Ernstovi Machovi vyjadřoval jako s úctou, že to byl jeho obrovský jako pro něj učitel a že pro něj jako znamená, že jeho myšlení ovlivnil. No a Albert Einstein, ten se zase nesmířil s kvantovou teorií a je známo jeho jako mnoho výroků, přestože byl u zrodu kvantové teorie, vysvětlil první dobře fotoelektrický jev, interpretoval kvantum rozruchu šířeného v elektromagnetickém vlnění jako foton, což před ním použil Planck, ale jen jako konstrukci, ale nenašel proto tu interpretaci. Tak přejdu, myslím, že už se blížíme ke konci. Klam jednoduchého vysvětlení, u kterého jsem si říkal, že je dobré mu věnovat celý slide. Často se přijímá nějaká myšlenka, ale byl vyřčen výrok, každý komplexní problém má své řešení, které je jednoduché, přímé a mylné. Myslím, že je i nějaký Murphyho zákon, že na všechno existuje vysvětlení, které je jednoduché, pochopitelné, snadno zapamatovatelné, ale nepravdivé. Jo, to je něco podobného. A degenerovaná forma tohoto klamu, globální vysvětlení, to se týká úplně všeho, ale nevysvětlí vůbec nic. Známe takovéto tvrzení, které znáte, všechno souvisí se vším. Jo. To je tvrzení, které je úplně o všem, ale neřekne vůbec nic. Jo. Můj kolega, docent Jelen, který sem často chodí, tak ten na to říká, všechno souvisí se vším, ale něco s něčím zejména, a to je zajímavé, a tím
jako se vyplatí se zabývat, jo, těmi ostatními nezajímavými souvislostmi se jako je zbytečné se zabývat. Že tenhle klam je příznačný pro alternativní medicínu, kde se nalézají strašně jednoduchá vysvětlení. Je asi jasné, v homeopatii máme univerzální princip, že podobné se léčí podobným. Z té knihy Pošetilosti a omily v medicíně tam bylo ještě uvedeno, že před homeopatií byl brunonianismus a John Brown učil, že každá nemoc je buď přílišná stimulace nebo přílišná inhibice a že se má něco buď jako odebrat ta inhibice nebo stimulace nebo prostě najít na to nějakou protiváhu. Jo. Pak ale na to, pak to bylo podrobeno kritice Johana Basse a ten k tomu se vyjádřil, že patrně tenhle přístup v medicíně způsobil více smrti než francouzská revoluce a všechny napoleonské války dohromady. Tak. Klamy, co se nestihly a už směřujeme ke konci. Klam nesprávné extrapolace. Slyšel jsem mnohokrát, že má se za to, jak je radioaktivita škodlivá a teď se má za to, že když velká radioaktivita škodí hodně, tak malá radioaktivita škodí sice míň, ale taky škodí. Ale jsou jisté indicie, že to tak není. Třeba v Jáchymově se léčilo radioaktivní vodou, jo, ale nesměla se pít, myslím, a, nebo ne, bylo to, byly to jiný izotopy, které se třeba neukládaly. Někde v Kamenici na Sedlčansku, tam prý jsou, je tam nějaký zlom v podloží a je tam hodně radioaktivity, ale zase trochu jiného druhu než radon, který se vdechuje, ale ti lidi tam jsou statisticky nadprůměrně zdraví a dožívají se vysokého věku. Jo. Tady to zase vím z přednášky, jisté pracovnice státního zdravotnického ústavu, která zkoumala jonty v ovzduší. Jo. Může být hypotéza, že některé jonty v ovzduší v některé koncentraci mohou naopak zvyšovat imunitu a ty jonty ionizéry jsou na principu buď statické elektřiny, ale nebo taky radioaktivní, jo, které u nás by asi nebyly moc prodejné, protože by lidi měli pocit, že to škodí a když něco září, tak to automaticky škodí. Jo, ale je jedna prostě metoda, jak ionizovat vzduch, tak je buď vysokým napětím nebo jako nějakým radioaktivním, slabě radioaktivním vzorkem, který když je ale v nějakém olověném pouzdře a ten vzduch tím jenom prochází a ionizuje se, tak není jak školit. Klam zlatého pouzdře. Já Ladek v Polsku, ten kousek zákonovského, tak je radonový pramen jako nejvíce léčivý. Skutečně mám psa radonu tam. V té obci na Sedlčansku rozlišovali rodilé a přistěhovavší se, nebo to bylo jenom en bloc? V tom, teďka myslíte ten příklad v té... Na tom zdraví obyvatele v obci. No, tak to vůbec nevím, to ta paní přednášející se jenom jako zmínila, ale tvrdila, že to tam měřila. No, ne. No. Má se jako za to podle tady těch všech dat, že to má spíš charakter jako křivky je, jo, že to není lineární. Takže to je prostě ta nesprávná extrapolace, která by se musela doložit. A tak klam zlatého průměru, tak tady je takový ilustrační příklad. 2 a 2 je 4, co když někdo bude tvrdit 2 a 2 je 6, jo, tak na to by byli asi experti na tom ministerstvu... Ministerstvu vnitra, ty by asi teda vzali ten průměr, jo, a ještě by někdo napsal 15-stránkovou jako právnickou analýzu, že to je všechno správně, jak má být, jo. Tak klam skrytého zaujetí, klam následné statistiky, s tou statistikou nebudu možná jenom zmínka, máme končit v 7. Jo, tak je 7. Tak asi klamů je celá řada medicínských, co byly
popsány v té knížce Pošetilosti a omily v medicíně nemedicínských. Pokud máme ta velká statistická data, tak statisticky můžeme dokázat všechno, ale správný postup je, nevíme, jestli to je náhoda, takže správný postup, my na tom zjištění musíme formulovat hypotézu a pak s cílem tu hypotézu statisticky vyvrátit nebo dokázat, musíme sebrat nová data, jo, jenom na cílené testování téhleté hypotézy. I když nám to ta data otestují pozitivně, tak ani potom nemáme ten důkaz kauzálního vztahu. Tak a myslím, že to je tady. Tak závěr. Statistika sama je matematická disciplína, exaktní, dobře vymezená, s dobře definovanou metodou. To je v těch matematických knihách, ale otázka správného výběru a použití statistických metod, to už je na lidech. Jo, myslím, že je to oblast dost netriviální, neexaktní a je to obor od oboru, je to trošičku jiné. Obecně vědecká metodika stejná, experimenty se musí jako zopakovat, musí se provést nezávisle, nejlépe úplně jinýma metodama, ale pak každý obor má ještě svoje vlastní metodické pravidla, které se vývojem v čase nějak ustálily metodou pokus, omyl a je to dost netriviální věc a tady tím bych skončila. Děkuji za pozornost. Máme 4 hodiny na dotazy, takže pokud máte nějaké otázky, tak se tě přijde dost. Nikdo? Oni to bylo poslední. Můžu se zeptat? Minule, když tady měl Luboš přednášku o statistice, jo, tak říkal, že ta realita z hlediska statistiky je zvlášť perverzní, protože ona by mohla volit nejrůznější rozdělení, aby nám sdělovala informace o světě, ale že to základní, to normální rozdělení je to nejsvinštější, že z něho se nejhustší data vyčtou. Je to pravda, nebo je to na bludnej balovan? Není tady takového možnou. To nevím. To je Luboš Soukup, že jo, který sem často chodí. Já jsem na té jeho přednášce o statistice nebyl, ale byl jsem jako u vás na katedře, kde tam o té statistice přednášel. Ale to tvrzení, to nevím. Já vím ze školy větu, proč je to normální rozdělení jako významné, že když máte veličinu, která je, nebo náhodnou proměnou, která je součtem velkého množství jiných proměných s nejrůznějšíma rozděleníma, tak to výsledné rozdělení limitně se blíží tomu normálnímu. Jo? Takže já vím jenom, proč je jako významné mezi všema ostatníma rozděleníma. A proto, když nevíme, nemáme žádné další informace, tak uděláme nejmenší chybu, když předpokládáme to normální. Ale jakže to formuloval, že z toho normálního... Že se to nejblbější čte. Jo. Tak se že jako když potřebujeme nějaké množství dat, aby jsme něco prověřili, tak to, když jich potřebujeme nejvíc, je právě z tohoto, že jakýkoliv jiný by nám umožnil tu realitu číst jednoduše. To dokazoval nějakýma porovnáníma. To bylo tady víc lidí, jako u toho. Ty jsi matematik. No, tak to nevím. A tady taky. Já bych měl, jestli můžu, to je spíš tak trochu výzva i pro Radima, který byl ten vztah Marsu a katastrof na Zemi. Mě to připomnělo to, co si nás učilo ve škole, jako příklad tohohle toho. Vztah mezi porodností a výskytem čápů v Prusku. To jsem nebyl já. To jsem nebyl ty. Ne, ale ten příklad je dobrý, ale... Já mám za to, jestli nám to říkal ty. Nebyl jsem to, já jsem ho trochu zapomněl, jak to je, já vím, že to nějak obrací tu kauzalitu. To by vám byl určitě. Určitě na to. My ten příčinu a následek jako většinou vysvětlujeme na jiných příkladech. Jo, tam šlo... Já jsem to vysvětloval na příkladu, že jsem se ptal, jako jestli vy studenti, jak by vysvětlili, že
ženy se dožívají vyššího věku než muži statisticky, že jo? Je to, to je jasný. Tak samozřejmě to je tady tím, že nežijou s manželkama, že jo? A protože ne všichni studenti jsou úplný paka, tak když to bude, tak se objevily holky na příští přednášce a byly připraveny, měly perfektně prostudovanou statistickou ročenku, opravdu se najdou takový perlí, i mezi ženský. A dokazovali tam statisticky, že žena ti muži se dožívají podstatně vyššího věku než svobodní. A tím dokazovali, že teda oni nejsou tou příčinou. A to je ta možnost těch více výkladů. Já jsem řekl, že jste právě, vím, že právě předvedli jeden z typických omylů zaměny příčiny a následku, no, která ženská si vybere chcípáčka, že jo? To je naprosto přesný závěr tohle. To je jasnou nemocnici, jo, která bere ty méně léčitelné a více léčitelné pacienty, tak tady je to myslím podobný. Jinak to funguje od pradávna. My jsme byli teďka na dovolené v Pamukkale na podzim a samozřejmě, že tam brali jenom ty pacienty, které vyhodnotili jako vyléčitelný a ty, kteří na tom byli už, tak nechávali před těma branama exnout a tam samozřejmě to pohřebiště mnohem větší, když ne tak honosný, jako těch, co umřeli vevnitř. Já jsem chtěl zeptat, jaký je výsledek toho experimentu s makaránama? Jak jsme si tady si... To byla jenom ilustrace. Kdybychom to chtěli ověřit, tak to musíme udělat hodně experimentů. No správně bychom, to je neúplný, ještě bychom mohli jako dopočítat taky, mohli bychom dopočítat, jaká je třeba pravděpodobnost, že u 11 hodů, že dostaneme 7, 8, 9 nebo 6. Jo. A pak bychom měli jako asi správný statistický přístup by byl, testujeme hypotézu, že tady ten výsledek platí, že když uděláme velký počet hodů, že ten poměr překřížených a nepřekřížených tyček je to číslo 2/π. Jo, ale tohle je teoretický výsledek a kdybychom to dělali prakticky, to, což je případ, neznáme tu teorii a jenom se chceme dobrat tomu číslu. A někdo tvrdí, že to číslo je tolik a my to máme statisticky ověřit. Jo? Tak se to dělá ověřováním statistických hypotéz. Musí se předtím určit jakási hladina významnosti, což není úplně snadné, protože když se určí příliš malá, tak spíše jako hodně hypotéz zamítneme a je riziko, že zamítneme pravdivou hypotézu a naopak. Jo, ale je to jenom jako ilustrace, že používají se metody Monte Carlo. Můj šéf, profesor Kulhánek, učí statistickou fyziku a má tam před vchodem do katedry v nějaké vitríně, jako taky takovéhle nějaké plochy. Tohle je ale graf, ale tam to byla skutečná plocha a na to má naházenou rýži a my když pak spočítáme počet zrnek v té ploše a počet zrnek třeba na tom obdélníku, tak ten poměr je stejný jako poměr těch ploch a je to experiment metodou Monte Carlo, jak zjistit statistickýma metodama ten počet ploch. Tady jako nic nezjistíme, to je taková jako hračka, jo. Vyjde nějaký jako poměr. Jak jsem mluvil o tom příkladu porodnost a výskyt čápu, tak to se stalo skutečně v Prusku a je to doloženo, že tam významným způsobem poklesla porodnost v určitém okamžiku a zároveň se výrazně snížil výskyt čápů, čili lze vyslovit hypotézu, že čáp nosí děti. Na základě toho statistického. To bylo dáno zavedením penzijního systému, takže tam potom děti přestaly být způsobem, jak se zajistit na stáří. Nicméně souběžně s tím došlo k tomu poklesu výskytu čápů, takže hypotéza je to krásná. Lze to nahradit hypotézou, že zavedení penzijního systému způsobí pokles čápů. A nebo tak, to je samozřejmě další hypotéza, záleží na úhlu pohledu. Takhle z jednorázových událostí se to zblbě něco vyčítá. Já vím, používá se docela pěkný příklad v Itálii, kdy se koupla, nebo někdy, já nevím, 70. 80. letech. Nějaká to, byla tam to na dioxiny a tyhle citály, nevím, jak se to podávalo. A
pak vyšly statistiky, že ty dioxiny jsou naprosto neškodný, že to vlastně nic nedělají, protože v okolí se jako v následujícím období nenarodilo ani jedno postižené dítě. Ono se nenarodilo žádné. Ono se nenarodilo žádné dítě. Všichni potratili prostě, kdo v té době čekali dítě, ale ani jedno postižené. Takže ono jako takhle se používá statistika. Zcela bezpečné. Žádný vliv na plod. Kouzlo statistiky. Tak pokud nejsou žádné další dotazy, tak bych nechala neformální část diskuze do krásných ztrát, respektive Café Campus. Děkuji za pozornost a uvidíme se za to.